kterému se říká parlando, projev, a je to něco mezi zpěvem a rapem. Zpívat já neumím. Je to recitál teda. Jako... Je to takový recitál a první půlka desky je ve stylu právě že jakože francouzský šanzony, ale píšeme úplně nové věci. A druhá půlka je jako ve stylu Faithless. Což je? Elektronika. A Underworld. Kdy to vyjde? Chtěli bychom v listopadu, aby to vyšlo. Bude se jmenovat ta deska Trash Metal. Dobře, a tam jsou ty texty teda zase jakoby... Tam jsou v tom stylu, jak jsou ty jak naše večery koncipované. Já jsem nedávno přijížděl domů a tu americkou ambasádu hlídají policajti. A já takhle parkuju a byl roh a šel policajt, nudil se chudák munduru a na tom druhém rohu šla žena, já nevím, jak to dobře popsat, abych neurazil, která jako... Mně přijde, že pracuje hlavně v noci. Být bych jako u toho, prostě, mají večerku nějakou odevřenou. A já jsem takhle parkoval a díval jsem se prostě na to, jak jsem říkal, to je tak hezky, jak ty lidi jdou k sobě a neví o sobě. Stala se věc, kterou jsem nečekal. On roztáhl ruce, ona taky, a skočila mu kolem krku. Dali si pusu, on se rozhlíd. A ten roh, kam už jako nikdo nevidí, tak ji vzal za ruku a odešli spolu. A mě to dojalo vidět, jako chlapa v munduru, jsem říkal, konečně prostě se ten člověk chová jako člověk. A tak mi to dojalo, že jsem napsal text, který je velmi krátký, ale hrozně se mi líbí hudba, kterou na to napsal Jirka. A ta skladba se jmenuje Když se zamiluje policajt. A ten text, já si možná i na něj vzpomenu. Když se zamiluje policajt a prostitutka otěhotní, tak si koupí kolu light a chodí spolu šlapat chodník.